Snad žádnému Pražanovi to neušlo, Karlák se konečně předělává. Oprava, kterou si největší náměstí ve střední Evropě zaslouží, začala opravou tramvajové trati před 5 lety. Následně pokračovala oprava křižovatky Reslova Karlovo náměstí a třetí etapa, při které vzniklo třeba 10 nových přechodů, je u konce. Je za mě jako za městskou část musím říct, že to je kompromis. Je to těžký kompromis, protože nad tím se jednalo od roku 2013. Byly ty původní návrhy z mého pohledu byly velmi špatné. My jsme bojovali za to, aby se změnilo. Neměl jsem parťáka. Musím říct, že s příchodem pana náměstka Scheinhera to dostalo trošku jiný pohled. Došli jsme k dohodě a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Ne všichni budou spokojeni, protože nikdy neuspokojíte všechny. Myslím si, že tak jak je ta podoba, tak je vyhovující pro všechny uživatele a je tím kompromisem mezi současnými normami, památkáři a požadavky Institutu plánování a rozvoje či městské části. Během rekonstrukce došlo také k instalaci značky zákaz průjezdu kolem kostela svatého Ignáce. Ke změně došlo také na parkovišti před poliklinikou. Na parkové straně dříve auta mohla stát příčně, nově parkují kolmo k vozovce. V budoucnu by se to ale po dohodě s památkáři mohlo vrátit k původnímu řešení. S parkováním je na náměstí obecně problém a proto se nabízí jedno řešení. Nabízí se myšlenka podzemní garáží u jezuitské koleje s nějakýma 300 parkovacíma místama. V budoucnu by se ale mělo změnit celé náměstí a stát se tak příjemným místem k odpočinku bez dnešních negativních vlivů. Ta realizace rekonstrukce by měla být rozdělena do 3 etap. První část, která by měla být v té jižní části, by měla obnovit cestní sítě, přidat dětské hřiště, toalety, kavárnu a následovat by měla ta prostřední část jako druhá etapa a končit by se mělo tou třetí částí, která je u novoměstské radnice, která by mohla přinést městské části prostor třeba pro uspořádání nějakých trhů nebo lokálních aktivit. Po úplně opraveném náměstí bychom se mohli nejen projet, ale i projít už v roce 2026. Marek Tereba, Televize Praha.